Ahoj, dneska jsme vyrazili na Fall Moonshine Festival. Je to festival pálenky. Nelegální pálenky, která se tady v Apalačinách pálila leta. Vznikly z toho i tady ty NASCAR auta, protože se tady pašovala ta pálenka tuhle těma muscle autama, jako je tady ta NASCAR za náma. Jezdilo se to, tady byly různý takový silnice, jmenovalo se to Thunder Road, protože ty auta dělaly hrozně velký noise. Oni je tunili tak, že policajti je nemohli dohánět. Samozřejmě mluvíme o začátku 20. století, kdy byla velká prohibice a pálila se tady ta pálenka. A tady u nás na vesnici se každý rok na podzim pořádá tenhle Moonshine Festival. Takže jsem vám dal trošku lekce z historii o naší vesnici. Zvláštností tohoto festivalu, ač je to Moonshine Festival, alkohol si tady ve stánkách prostě nekoupíte. Můžete si koupit lahev nějakého moonshine, ale v liquor store. Liquor storech. Takže je to Moonshine Festival, festival bez alkoholu, bez alkoholu. Takže tady je stage na kapely, tady hrajou kapelky. Tady všude jsou místa na sezení na slámě, je správný rednekov. Dali jsme si oběd a pravděpodobně nás neuslyšíte. Protože nám tady křičí zpěvačka. Je to živá hudba. Ale jelikož je všude tak strašně moc nadspáno, tak jsme museli sednout sem. Nebylo místo. Takže co máš za dobrotu? Já mám tikka masala, chicken tikka masala. Co máš ty za dobrotu? No, měl to být nějakej pěknej sosič, ale vyšel z toho normální nějakej hot. Tak jo, začít dobrou. Jdeme jíst. Out, it's where you are to stay. And after all the bad that you still know, another doll is just another blow. So fix your eyes and get up. Jsme si oběd a jsme vám ukázali a už je tady prostě hrozně moc lidí. Příšerně lidí. Tady je nádherný Cherokee garáž Atlanta. Ale tady něco potřebujeme, ne? Jak to, že ne? Tohle mi nechcem. Jsou krásný značky. Tady je další takovýhle to auto, který pochází z té doby, nebo vychází z té doby, kdy se pašoval nelegální alkohol. Který se vařil tady v lesích a v horách. Vařil. Pálil. Pálil tady v lesích a v horách. Klobouky zase. A hele, sausage dog s boučkem. A další autíčko. Někde se tu ukrývá nahoře celá car show. Tak to bude hodně podobný jako car show na 4th of July, kterou už máme jedno natočený video z dřívějška, takže pokud chcete zblízka prohlídnout si pořádně nějaký americký starý káry. Tak co vám má tady? Nože. Okay,
Yeah, but we don't spend as much money on advertising, which is why we're that much less money. Should I tell you about our knives and impress you then? All the automatic on the table here are designed, engineered, service and warranty here in America. Blade's going to be 440 carbon steel, the mechanics inside are stainless steel, and that is also why we give you a lifetime warranty. Because. No question. Carolina Reaper. 17 years, we answer in English, you don't even have to press one. No, ale mají i Carolina Reaper. To my nedáme. Ha, jsou rychlo kvašky i. Takže tady jsou stánky s různýma věcma, který lidi buď to vyrábí, nebo nakupují v Číně. Nebo nakupují i v Číně, no. Taká pouť bez atrakcí, dobroty. Ano, tady jsou dobroty jak z pouti. Různá domácí kosmetika, nebo kosmetika vyráběná po domácí. Jsme si mysleli, že když vyrazíme v sobotu na oběd, tak tady nikdo nebude. Ten festival se koná od včera, od rána, takže od pátku do neděle. 3 dny. A lidi tu prostě milujou Trumpa. Jo, jo. Tady už je Christmas stánek, vánoční stánek už. Dneska je teda takový horko, že ty Vánoce to vůbec nepřipomíná, ale je konec. Je konec října. Října, máme dneska nějakých 26 stupňů. Horko. Pro děti nějaký jumping. Tady jsou ty atrakce bez atrakcí, veď? Jumping area. Je skutečný. Hey, how you doing? Wow. Hele, ta motokára. A teď jsme dorazili na to místo, kde je to car show, tak si rychlosti proběhneme nějaký ty autíčka, které tady jsou. Ale jenom v rychlosti, protože pokud chcete dopodrobna, tak se podívejte na to video starý. Tady je jiný, to bude lepší určitě. To si nemyslím. Uvidíš, že jo, to budou parádní auta. A za náma vidíte krásnou halu. U nás na vesnici zase. U nás na vesnici je to Muzeum Racecar. NASCAR. Okay. Protože tady ta naše vesnice je prostě moonshinem zrozená. A máme tady svého šampiona. Je to mladý kluk Chase Elliott. Ne, to jeho táta, 2 Elliottové. OK, tak už jeho táta a teď ale syn. A lidi ho tu oslavujou. Naše LOL má dokonce u školy teď na podzim vystavěnýho ze slámy Scarecrow, strašáka a letos si vystavili Chase Elliotta. Jdeme na procházku mezi těma autama. Dále má dodávku Pool Room, což je nejslavnější hamburger u nás ve vesnici. Jirka teď poskočila úplně, jak nastartovali ten motor. Počítám, že nic neuslyšíte zase. A já, jak vidím dále to Shelby Cobra, tak se jdeme podívat na ty Shelby Cobra. Tohle je taky Shelby. Jak má to tu řadící páku z toho, z té stíhačky. Tam je taky. A to asi není Shelby Cobra. Nevím, co to je. Year 1958.
Lister. Tady je to samý Mustang. Starý, novej. To je věcí. Hej, ten by se mi líbil. Je krásný truck. To je parádní. A ten motor. Nádherný, jak to mají naleštěný všechno. Ty auta jsou fakt moc krásný. By tě slyšel, vy? Kejdle veliký. Já si myslím, že mě by tady slyšelo hodně aut. Asi bych nevěděla, jaký si vybrat. Continental. Ten je nádherný a já miluji zelenou. Jo, ta zelená je krásná. Ten by mi šel k pleti. To by určitě. tady ten Mustang. Ten zlatou? Mm. To je jak, to mi připomíná ze 60 sekund, ne? Ten Mustang. Mně by se líbil i tady ten Fordík, ten bylo... Jo, jo, ten je krásný. Krásná barvička. Tady to voní, já mám hlad. Teď jsme dojedli. No vidíš to. A tady je divný Ferrari. Nebo ne, je to Ferrari? Jo, je to. Tady stojí prostě Ferrari. Mezi samýma těma americkýma kárama stojí Ferrari. Dej sklopit sedačka, nevím teda na co, ale... Hej! Sorry guys! A to je asi lepší než to Ferrari, ne? To je podobná barva. Ale je to nějaký hrozně jiný svůj. Podle mě kouká hlava, ne? Když jedeš. To bych nechtěla, to by mi mohlo něco ustřelit. A tady je hele, Hitlerovo auto. A teď si poslechněte správný jižanský přízvuk. A jste slyšeli správný jižanský přízvuk, takhle se tady pomluví. A tady je Moonshine Bar. Aha, no vidíš, takže... Tak se jdeme podívat dovnitř. Takže pravděpodobně se dá koupit alkohol. A tady tuhle těma autama naháněli zločince někdy v 70. letech, vůči tomu. Takže jsme právě vlezli do místního muzea. Závodní na že tady za náma se dá koupit namíchaný moonshine s různým ledovým čajem. Mysleli jsme, že si něco dáme. Byla tam třeba Dirty Rita a... Redneck Rita, Dirty Mama. Různě sladký nápoje s tím moonshinem. Tady stojí šerif u dveří. Oni šerif, to je deputy. Okay, deputy.
a zjistili jsme, že on by nás s tím alkoholem nepustil ven. Takže bohužel nic jsme si nedali. Chceme si projít Moonshine Festival bez alkoholu. Já bych to vypil, ale Věrka by to nedala takhle rychle. Alkohol dneska bez alkoholu, jdeme koupit něco jiného pití. Tady má Chase Elliot celý svůj store, stánek, dají se tu koupit všechny jeho merchandise. Autíčka, trika, všechno. Chase Elliot je prostě největší, nejslavnější legenda, která žije na naší vesnici. Tady máme radnici, která je napíchnutá na to muzeum. Vlastně celá i ta naše vesnice žije tímhletím. Je to hrozný. Vždycky to vypadá, že jsme vesnička, kde není, kde žije tak 5000 obyvatel, a když pak přijde takovýhle festival, tak je to obrovský brutál. A tady je to takhle, takovej ten redneck vibe, co my máme hrozně moc rádi. Celý tady ten prostor, kdy dále hraje nějaká country muzika, tady projíždí šerif, dále si povídá šerif s někým. Prostě je to takový ten krásný vesnický vibe americký. A ten máme hrozně moc rádi. Tále jede school bus, tady jsou šerifové, tady jsou naše vesnický restauračky. Tam někdo hraje na kytarku. Je to prostě jako ten vibe. Vesnický. Americký vesnický vibe. Deputies jsou tady na každém kroku a dávají na nás pozor, pomáhat a chránit. Tak já doufám, že jste si tohleto redneck vibe video užili z naší vesnice. Z Fall Moonshine Festivalu. Ano. Radujte se z maličkostí. Dávejte nám like. Odběr. Nezapomeňte zvonec nakonec, aby vám nic z našich videí neuteklo. Komentujte. To je hodně důležitý. Čabas. Mějte se pohádkově. Čauky.